Dobrý den, jsou tady zprávy z Hodonína. Své majitele získali minulý týden výroční ceny města. Jejich slavnostní předání laureátům se uskutečnilo v sále Evropa ve čtvrtek 9. března. Další tři osobnosti se připojily k dosavadním 25 držitelům výroční ceny města Hodonína. O jejich jménech rozhodlo na návrh příslušné komise zastupitelstvo města. Plastiku Miroslava Kováříka a pamětní list autorky Dagmar Kučerové získal dlouhodobý ředitel Moravskoslovenského běžeckého poháru Pavel Bíla. A jestli jsem to očekával, tak v žádném případě, protože si myslím, že ještě na to nemám věk, abych takovou cenu dostal, že mě nějaký ten růček k tomu chybí, že myslím si, že těch 60 zase není tolik, abych už si mohl říct, že jsou zasloužili, no ale zase na druhou stranu jako řídící soutěže 33 roku si myslím, že to je ocenění celé soutěže za tu práci. Dalším laureátem se stal Stanislav Benada, který v roce 2006 v bývalých malých kasárnách vybudoval muzeum naftového dobývání a geologie. Od té doby ho skupina nadšenců pod jeho vedením provozuje a rozšiřuje. Já si myslím, že každý člověk v tom místě, kde žije, tak je tu proto, aby to místo, ve kterém žije, nějak přetvářel k obrazu svému a samozřejmě ku prospěchu těch ostatních, kteří tady žijí. Ceny města Hodonína dostávají i úspěšné firmy. Mezi nepřehlédnutelné patří místní rybářství. Jehož činnost se zapsala i do podoby zdejší krajiny. Rybářství Hodonín vzniklo před 25 rokama oddělením střediska Hodonín, který patřil pod rybářství Přerov. Zatím za těch 25 roků se nám podařil dost velký rozvoj. Předání cen doprovodila svým vystoupením skupina Praktet. S bronzovou medailí z halového mistrovství Evropy přišel na radnici v Hodoníně mílař Filip Sasínek. Mladý běžec je členem zdejšího atletického oddílu. Hodonínská atletika měla a má mnoho úspěšných odchovanců. Filip Sasínek je však zcela výjimečný v tom, že zůstává v týmu atletického klubu Hodonín a je tak patrně jeho prvním členem, který získal bronzovou medaili na halovém mistrovství Evropy. Přivezl si ji z Bělehradu z běhu na 1500 metrů a ukázal ji i kompletnímu vedení hodonínské radnice. Trénink v rodném městě podle něho není nevýhodou. Pro mě to určitě výhodou, protože já tu mám skvělé zázemí, skvělou partu, s kterou můžu trénovat. Mám tu výborného trenéra, takže pro mě to rozhodně plus. Filip Sasínek má teprve 21 a mohl by tedy startovat o věkovou kategorii níž. Přesto dokázal uspět na tak velké mezinárodní soutěži mezi dospělými. Úplně ty první momenty jsou takové, že člověk si to neuvědomí, ale postupem času vlastně, jak přichází ty gratulace, tak se to srdíčko rozbuší a je to opravdu neuvěřitelné. Filip je výjimečný hlavně svým přístupem. On je opravdu profesionál, se vším všudy, ví, co chce, je hodně skromný a má opravdu dané dobré základy, protože začínal s nějakým sportem, jako byl hokej, a přešel na tu atletiku. Poděkování představitelům města Hodonína patřilo i jeho trenérovi Antonínu Slezákovi a rodičům. Co se týče podmínek v rodném městě, tak 100% zatím bohužel nejsou. Tady je trošičku problém se zimní přípravou, tak letos jsme po dlouhé době, protože byla krutá zima, jsme se museli připravovat v pražské hale. Hlavně v zimě jsou velké problémy a proto jsme přistoupili k té variantě, že u Červených domků zbudujeme tenisovou halu, v podstatě v úvozovkách tenisovou. Po vybudování haly se v ní možná budou připravovat další medailisté z velkých soutěží. Filip Sasínek se teď připravuje na evropský šampionát do 22 let. Chce se dostat na některý závod diamantové ligy a jeho snem je účast na mistrovství světa, kam ovšem vede jen splnění velmi přísného kvalifikačního limitu. Hodonín se i letos připojil k městům, která na radnici vyvěsila tibetskou vlajku. V kině Svět pak mohli diváci vidět několik filmů z této země. Na hodonínské radnici visela v pátek 10. března tibetská vlajka. Město se tak přidalo k dalším, které tím připomněly 58. výročí krvavě potlačeného povstání proti čínské nadvládě. V posledních letech se v této souvislosti šíří po internetu mnoho lží a polopravd. Velmi podrážděné jsou také reakce čínského komunistického režimu. Městská rada v Hodoníně, která o vyvěšení vlajky rozhodla, se tím však nenechala odradit. Já tu vlajku tibetskou vidím hlavně jako symbol boje proti násilí. A ten argument, že nikdy Tibet jako samostatný stát neexistoval, není pravdou. Jo? Tibetský stát existoval a já to vidím jako skutečně jako symbol boje proti násilí.
Kinosvět pak v minulém týdnu promítlo 4 snímky v rámci festivalu pro Tibet. Nejenom letos, ale i loni a předloni jsme zvážili, že je vhodné se zapojit do festivalu filmového pro Tibet 2017, protože tibetské filmy nejsou vidět běžně jako v distribuci a jsme otevření všem směrům, takže proč by ne? Pokud vás zajímá současná realita v zemi Lámu a himalajských vrcholů, můžete zajít 28. března v 17.30 do Hodonínské městské knihovny, kde bude Tomáš Přichystal mluvit mimo jiné o rozvojových projektech Most pro Tibet. Studenti Hodonínské střední školy průmyslové a umělecké pravidelně představují svou tvorbu v Galerii výtvarného umění. V současnosti se tu prezentuje Igor Ignačák. Nádech grafity, ale také prvky typografie obsahují obrazy Igora Ignačáka, student druhého ročníku grafického designu na Hodonínské střední škole průmyslové a umělecké, má teď první autorskou výstavu ve zdejší Galerii výtvarného umění. Maluju převážně spreji, využívám techniku spreji a snažím se vycházet z klasické formy grafity a jakoby přecházet do nějakého abstraktního umění a tak to kombinovat. Výstava několika prací je součástí dlouhodobého cyklu Talenty. Učitel školy Petr Bulava v jeho rámci představuje volnou tvorbu svých studentů. Začínající umělci se tak prezentují v profesionální výstavní síni. Shodou okolností se stává to, že ta malba vždycky střídána například fotografií nebo nějakou instalací. Poslední výstavou byly právě fotografie krajin, městské scenérie a teď mám velkou radost, že po dlouhé době můžu opět tady představit malbu a opravdu ve velmi jako expresivním gestu, čili snažím se o to, aby každá ta výstava byla formována jiným médiem. Malby Igora Ignačáka mají být náčrtem realizací ve veřejném prostoru. Kromě malby se chce v budoucnu věnovat také grafickému designu a videotvorbě. Výstava dostala název Toy, tedy hračka, což je výraz, kterým se ve street artu označuje začátečník. Potrvá jen do 26. března. Čtenáře roku vyhlásí ve středu 15. března Hodonínská knihovna. Slavnostní podvečer začíná v 17 hodin. Art klub Hodonínského kina Svět uvede ve čtvrtek 16. března ve 20 hodin francouzský film s názvem 17. o vztahu dvou 17-letých chlapců. První hodonínský koš vín se uskuteční v sobotu 18. března od 11 hodin v Domě kultury. Chutnat budete to nejlepší z mezinárodní soutěže Vinum Juvenale 2016. Zahraje cymbalová muzika a Panorama Band. Děkuji vám za pozornost, milí diváci, a těším se na vás u dalšího vydání zpráv z Hodonína.